prosím česnek a už ho začni roztírat a já ti do toho přikrájím část bylinek. Tohle je šálka. Čau lidi, já vás vítám nový video, dneska si zahrajeme Jailbreak Sam vězeň, tak můžeme jít na to. Těsto nám samozřejmě krásně vykynulo, protože jsem poctivě a s láskou zadbal. A já se pustím. Vlastně je to takovou správnou Rovnou pryč. který jako děkujeme. Oj. Po mě zatknu lidi, ach tyjo. Lidi. Tak, ach tyjo. Rusinky? Teď si hlavně poprosím, jak si budeš tak hodnej a vymákneš mi tu formu tady tím rozehřátým máslem a já budu krájet, odkládat ty španíky a ty budeš ještě jednotlivé španíky mezi sebou promazat, takže si to máslo klidně nechej. Máme tady rozšlehané vajíčko se špetkou soli a vlastně ten vršek omazláme tím rozšlehaným vajíčkem. Navrch přijdou teďka ještě pistáci. Lidi, tak pojďte, pojďte. Pojďte, pojďte, pojďte dolů. Juhu. Mjún. Čo mi je tohle? To jako? Já jsem se zrychlil. S tebou souhlasím, protože prosím vás, to je neskutečně vychytaná party dobrota. Jo, nevím, takhle se třeba někdy navy. Tady u nás v Hlouce to je Ale mám bych zapomněl, já pro tebe Lidi, tak tohle fakt... něco malého. Jenom zadonu tohle to. Vyhledané je třeba 4 roky. Brilantní obraz vám přináší Okutein Brillant. Okutein Brillant, lutein 25 mg. Brilantní péče o můj zrak. Život je jízda. Zábavu na plný plyn vám přeje Sharon. Sponzor pořadu. Extra Store. Vyběhne vážené pákových kávovaných pro všechny naše oblíbené kávy. Extra, tady jedno. Kámo, tak to je fakt jakože problém, jo, ale... Já můžu utéct. Jenom, že budu tak zakryš. Lidi, jdeme nahoru potichu. Zakryš, já furt padám. To je krásná lednička, ale to musela být pořádně drahá. Ale vůbec, panel právě probíhá ve krámě a koupil jsem mi započí. Friday! Udělejte si radost s pračkou LG s moderní technologií TurboWash pouze za 15 999 korun. 15 000, jo. Však to stojí skoro jak autíčko na ovládání. Ne, kecam. Lidi, tak jdeme. Ach ty jo. Jedeme odjíždíme.
Tak jdeme lidi. Oh yeah. Jdeme vykrást banku. Uhu. Dělej, jeď. To snad ne. Lidi. Musím dát Oreo. Na konci této reklamy bude tvůj ucpaný mozek opět volně dýchat. Krásný spray na sodný senzitiv ho uvolní do 25 sekund. Působí přímo v místě záletu a zkrátí let dní o 2 dny, takže nepromarníš ani vteřinu svého dne. Konec reklamy a je po ucpaném mase. Ach ty lidi. Rychle jako lasivě. Kam ty ještě máš halloweenskou věc, jo. Co víš, jak už dávno není Halloween. Odhodlání je jít za svými sny a plnit si je. Můžete si snížit měsíční až 25 000. Budoucnost.
Ach jo lidi, tak to už asi fakt nedávám, no. Já to prostě dávám. Já prostě tady každého z kamarádů zabijím. Nevím sice, kdo to je, ale už můžu. Kamarádi. Ukáž. Alex. V dnešních vychytávkách ještě uvidíte divačku Alenu, která Láďovi ukáže, jak udělat sedátko z kyblíku nebo stoleček z lampy. Takže jde pak taky jako zadárny kožel. Tak, a chybět samozřejmě nebude ani recept za pár kaček. Tentokrát Láďa udělá zeleninu naloženou soli. Ach jo lidi, to nejde prostě. Zabiju nebo něco. Teď bude smát na celé, protože je moc rád. Lidi, kde jsou všechny policajti? On mě zamknul. Prostě se o ně asi hezky staráte a proto vás takto krásně takto si odměňují záplavou květů. Lidi, A teď se bude zlubit. Dobrý den, Láďo. Zdravím z Teplic a posílám vychytávku našeho tatínka, dědy a... to už já nedávám. Nechal si tenhle krásnější stroj a... Čau.